celým tím životem mě víra provází, je to pro mě prostě normální. Věřím, že nad sebou mám prostě nějaký anděli, kteří mě pomáhají ať v životě, tak i prostě na hřišti. A vždycky, když třeba jdu na zápas, tak je prosím o pomoc, ať prostě v tom zápase mi pomáhají a už kolikrát jsem se přesvědčil o tom, že prostě mi pomohli. Kolikrát si prostě řeknu po nějakém momentu, po nějakém gólu, že prostě tomu musel někdo pomoct. Konkrétně na Arsenalu, když jsem šel do toho vápna, tak prostě jsem nějakým způsobem cítil, že dám gól a že třeba na zadní tyč jsem normálně nechodil, ale prostě jsem cítil, že mám jít na zadní tyč a dopadlo to prostě tím gólem. No. Proč zrovna já? Proč to dopadlo takhle, jak to dopadlo? Budete za dva roky vyprávět, jsem byl ve finále poháru, ono se to nepovedlo! Zápas Nys, to bylo alfa omega všeho. It was the perfect season. Holy! Dobře, holy! Dobře. Mrzelo mě to, že se nepsalo o Slavii. Když ten zákrok vidím, tak mi je z toho úvej, protože dá se říct, že jsem přežil vlastní smrt. Rád vyhrávám, nemám rád, když místo mě se raduje někdo jiný. Mistrovský pohár přebírá kapitán Slavie Jan Bořil. Totální hat-trick. Cíle jsou čtyři, jo, teďka bohužel jsme přišli o tu možnost vyhrát Evropskou ligu a jít do Champions League, takže cíle teď máme čtyři, na který si musíme soustředit, protože samozřejmě jsme v neděli udělali výrazný krok jakoby k titulu, teď jsme vypadli, ale je potřeba se prostě zmobilizovat a vědět, že prohrajeme už tady důležité věci. První věc je titul, druhá věc je double. Jo, třetí věc si myslím, že je prostě velký cíl pro nás, pro všechny a vyznamenání by bylo dohrát prostě sezonu bez porážky. Tomu nám chybí 8 zápasů, což si myslím, že zase doceníte pak až v průběhu kariéry. A čtvrtá meta je 40 zápasů, což je historický rekord Československa, který drží Sparta, kterou potřebujeme vymazat z tabulek, jo? Takže to jsou jakoby 4 velký cíle. So I think everyone learned something new about this season because of the pandemic and everything, we had to play a lot of games. Ta sezóna byla extrémně náročná, i ten, jak vlastně podzim, tam bylo hodně zápasů, ještě těžký zápasy v evropské lize, do toho těžký zápasy doma v lize. A jdete do každého zápasu a víte, že musíte vyhrát, nic jiného se nebere, ale proto jsme všichni ve Slavii a proto tady chceme být. A my to musíme dokázat každý zápas a obhajovat to, že jsme tady po právu. Yes, it was really hard for us because we are playing every midweek and every weekend. It was really hard, believe me, because we didn't have enough rest because we play every week like this, 2 games in a week. So it was absolutely hard for everyone and I think we need some rest. Ale fakt ty poslední zápasy, to už to prostě nešlo, to jsem se chtěl třeba rozběhnout, ale už to nešlo se rozběhnout, už to každý krok strašně bolel, fakt to byl masakr. No. Je prostě jediná škoda, že to je vlastně bez těch fanoušků, to je asi jako jediná kaňka sportovně, asi těžko si říct něco, čeho se mohlo vlastně dosáhnout více. Bez těch fanoušků jakoby nejsou takový ty úplně ty emotivní zážitky, které si jakoby pamatujete třeba dejme tomu až do konce života. Že vlastně tohle bylo něco, jako většina sezóny se hrá v módu přáteláku, kdy vlastně lidi nemohli na stadion, takže to bylo takový, to bylo jediný se týče té sezóny takový nešťastný. You know, and we finished this season without the fans, really. It's something really, really tough for us.
we all missed that. We missed it. And also like physically and mentally it's not really easy for us. But I think the guys adapt quickly because everybody really understand this is game without the fans. This is game we need to put, if we are doing maybe 100%, we need to make it 120, 130, and you know, and everybody understand this because everybody wants to play. Ty už se neprostě soustředit ty kuchtič na ten výkon, potřebujeme prostě, my jsme tady asi vole jediný dneska na tom stadionu, vole, kdo se vole soustředí na to, že se hraje vole ligový zápas, jako je, jo, takže vole žádný rozptylování, žádný podpisy, už teďka od teďka už prostě nic, teď už se prostě jdete připravovat prostě na zápas, jo, chytněte začátek, vlítněte na toho soupeře, hrát týmově, hrajete za Slávy ten zápas, hrajete za nás, hrát prostě týmově, ne že se budete předvádět někdo, vole, že budete dělat patičky, střílet z 35 metrů, dělat píčoviny v tom zápase, dobře do toho vstupte, dejte gól. Jo, ideálně druhé, já nechám vás bejt, hrajte si potom kolik, jak prostě chcete, ale vstupte do toho zápasu, hrajte týmově první poločas, o půli si pak řekneme co a jak dál, ale to má hlavu a patu ten výkon, je to na dlouhou dobu prostě poslední zápas, s dalšími strach hrajeme, já nevím, za 2,5 měsíce. Poslední cíl, Leoši, ať to zvládneme, a kuťáka, ať tam utáhneme, Leoši, jo? Jdeme. Leoši, jedeme. Nikola je, vole. Kozi. Pojď, jdeme. Jsi kvůli kuchtičovi nechtěl. Jdeme, jo. Pojďte, kluci, pojďte, jdeme. Musíme tu zrovnit. Jasný. Prce je, vole, jak je budou běhat. Kape, musíš to být na sebe. Pojď, obrovský, na cíl, pojďte, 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 Fuj. Ne, Bráško, pojď. Posledním soupeřem slávistů v ročníku 2020-2021 jsou České Budějovice. Červenobílí mají jistý mistrovský hetrik, navrch ovládli domácí MOL Cup. V ambiciozním plánu Jindřicha Trpišovského a jeho trenérských kolegů ale stále zůstávají dva úkoly. Učinit z Jana Kuchty nejlepšího ligového střelce a projít sezónou české nejvyšší soutěže bez jediné porážky. Nepřidávej, střílej! Na to, jo! Nevadí, brácho! Aspoň něco je zajímavý! Kurva, musíš tam vlet! Ty vole, Kuchta, vole! 4 góly dal! Brácho, ale klid, ty dáš hat-trick dneska! Brácho! Jdeme, kámo! Čekám jízdu, Kuchta! Ale jízdu! Druhý poločas! Vole, ty jsi schopný dát hat-trick, vole, za poločas! Koukej jasně! Podařilo se. Slávisté dokonávají další totální sezónu. Jeho Čechy poráží 2-1 a prochází ligovým ročníkem bez jediné porážky, což dokáží jako teprve druhý tým v samostatné historii nejvyšší soutěže.
Samozřejmě nic netrvá věčně, ale jednou se na to bude strašně vzpomínat jako možná na jedno z nejlepších období vůbec v historii Slavie. Jsme šli prostě zápas od zápasu a nikdo se ani pořádně podle mě neuvědomoval, co se nám v danou chvíli daří, jak hrajeme a že jsme tak dlouho neprohráli. A to, co jsme se Slaví dokázali, tak si asi uvědomím až s odstupem času, až po té kariéře, až se tady potom v pokoji budu procházet a budu se dívat na ty dresy a kde všude jsem byl díky fotbalu, tak si to všechno uvědomím. Teď se snažím žít tím aktuálním okamžikem a dávat fotbalu co nejvíc, aby to mohlo růst furt dál. To si myslím, že je tak ojedinělá věc, protože to bylo ve 40. letech předtím a dneska už asi většina těch, kteří to tenkrát zažili, tak není na světě a my jsme tohleto překonali. Červenobílí navíc natahují svou sérii neporazitelnosti na 46 zápasů v řadě. Jan Kuchta si svým gólem proti Budějovicím vyslouží první místo v tabulce střelců. Z 15 góly se o něj dělí s Adamem Hloškem. Dělení, jo. Jsem šťastný za tohle. To je moje snová sezóna a jsem rád, že jsem tady. Bomba. Dělím se o korunu krále střelců a nemáme neporazitelnost a double, takže jsem úplně spokojený a šťastný. Díky klukům, protože jakouhle takovýhle dělený místo a to zatím patří obrovský dík a myslím si, že to dneska po právě užijeme všechno. It was a good game, you know. We were able to accomplish our mission, you know. End the league unbeaten, so that's very good for us. Sešívaní během 34 kol vítězí 26krát a 8krát remizují. Soupeřům střílí 85 branek a inkasují 20krát. That's good and better. This is amazing. And that's not even a full stadium, and I can't wait to see all the fans at one. To win the league, to win the cup, and to finish the season with no losses, and to have the record in the league for so many games to be unbeaten. It was the perfect season, and on top of that, we also do a great season in Europa League. So I think for me personal was the best season of my career, and I think also for a lot of players in Slavia, or maybe actually for the club itself. Tak letošní sezona je neuvěřitelná. Já si vlastně každý rok, co jsem tady, říkám, že už asi nic víc nemůžu zažít, nic víc nejde a každý rok to graduje vejš a vejš. Po tom začátku, jaký jsme měli, kdy se nám nedařilo, vypadli jsme z Champions League, měli jsme start v Berševě hrozně špatný. Všichni říkali, že jdeme dolů výkonnostně a ba naopak jsme něco nastartovali neuvěřitelného. Každýho jsme přehrávali, pak když se nám nedařilo, tak i týmově se to zvládalo, prostě urvali jsme ten zápas nějak. Takže tahle sezona je neuvěřitelná a říkám si, co bude příští rok. This season is I think one of the best. Absolutely one of the best, you know, and we didn't start quite good in Europe and but you know it was mind blowing for everyone along the line. Everyone put more energy, more effort, more hard work. It is really, really fantastic, absolutely fantastic. Samozřejmě 6 titulů je krásných, ale ono to ani tak o tom není jako ve finále, spíš je to ta cesta za těma úspěchama, která obnáší spoustu překážek, ale na druhou stranu spoustu toho krásného, té srandy a toho všeho okolo, takže samozřejmě je to krásný ten úspěch udělat, ale pro mě daleko, daleko důležitější ta cesta, která k tomu titulu vede. C'est une belle saison de la part de toute l'équipe. Voilà, on a bien bossé pour être là aujourd'hui. Voilà, on a beaucoup travaillé tous les jours. Et il y avait aussi les sacrifices, donc on a travaillé dur pour mériter cette saison
on a gagné le championnat et la coupe. Voilà, et c'était quelque chose d'incroyable. Bien sûr qu'on aurait aimé jouer la finale de l'Europa League, mais vu que voilà, on s'est éliminé en quart de finale, mais on va continuer à travailler et être dans cette même lancée-là. Bez porážky v té konkurenci, která v České lize je, a k tomu, co vlastně tu sezónu vlastně všechno provázelo, s čím jsme se museli vyrovnat už na začátku, vlastně absence jednoho soustředění, různý problémy, obměna toho kádru a pak vlastně znova covid jakoby v zimě a různý zranění a tak dále, tak člověk si toho váží prostě hrozně moc a pak samozřejmě, když už to táhnete 27., 28., 29. zápas, tak myslím, že už jsem byl fakt hodně nervózní pod na ty poslední dva zápasy, možná nejvíc jako v sezóně, protože by bylo hodně nepříjemné o to přijít třeba v posledním zápase. Tahle šance už se nemusí nikdy opakovat a víme všichni, jak je to složitý a že se to vlastně děje jenom výjimečně a nám se vlastně obojí povedlo splnit vlastně v jedné sezóně. V neposlední řadě si myslím, že si to budeme všichni pamatovat, nebo všichni okolo si to budou pamatovat, co se nám povedlo, protože ta sezóna byla, co se týče těch restrikcí prostě a těch překážek, byla opravdu náročná a my jsme se s tím vypořádali prostě nejlíp, jak jsme uměli. Takže a na konci jsme byli odměněni, takže pro nás to bylo opravdu skvělý rok. Podle mě tohleto, že jsme taková parta, jaká jsme, tak to si myslím, že je největší důvod těch úspěchů, že vlastně ať je to dole v kabině, ať jsou to trenéři, ať je to vedení, tak prostě všichni jsme jedna parta a všichni jdeme za tím svým cílem. Because no one here is above the team, we all work the same, we all help each other and We are a family, and I think that's the most important thing. And after we managed to put all this together, to have a very good relationship between us off and on the pitch, the success will come. Velká obětavost všech lidí okolo, nejenom nás na hřišti, ale celé tý organizace, vlastně tý Slávie, která prostě dělá velký maximum a nám vlastně veškeré věci některé ulehčuje. Nebo se snaží nám prostě víc vstříct ve všem a my prostě se snažíme všechny odměnit a myslím si, že se nám to teďka prostě podařilo. Tak myslím si, že se ze mě stal velký slavista a fanda a je to moje druhá rodina. A prožil jsem tady krásné roky, krásné zápasy a jsem za to rád, že takový krok jsem udělal, že jsem sem přišel a jsem rád, že ta Slávě šla enormně nahoru. Není tady nikdo prostě ukřivděný, nafouklej, nafoukanej nebo takovýhle problémy, dá se říct, že tady vůbec neřešíme, takže to je obrovská naše výhoda, že opravdu na tom hřišti si myslím, že to je vidět nejvíc, tam prostě je vidět, když jeden šlápne za druhýho, když se někomu nedaří, tak prostě pomůžou další tři a to je naše velká velikost, jako no, si myslím, že to je jako obrovsky těžký zvládnout, prostě když tam máš 25 hráčů, který prostě vědí, že kdyby odešli kamkoliv jinam, tak prostě všude budou hrát a bude tam na nich ten tým závislej, tak tohle ukočírovat, to je samozřejmě složitý, ale když se to daří, tak potom to takhle vypadá. No.
Zatětá pěst. K takovému označení se rád uchyluje Jindřich Trpišovský, když má ve stručnosti pojmenovat svůj trenérský tým, nejbližší spolupracovníky. Ať jsou každý diametrálně odlišný, skvěle se doplňují. Nejdiskutovanější osobou je bezesporu Zdeněk Houštecký. Pro ostřejší slůvka nechodí daleko. Hráči na něj pro jeho upřímnost i zápal pro fotbal nedají dopustit. Taky to není trenér pro každýho, je jakým způsobem on je emotivní a tak, takže někomu třeba, kdo je třeba rybí krev a podobně, tak na někoho to prostě není, takže ho to trošku semele a pak taky odejde, takže já si myslím, že ty příchody, co jsou tady, takže jsou i tak vytipovaný, aby byli prostě lidsky dobře na tom. A že to pak prostě senkeď zapadnou, no, a říkám, kdo třeba je dobrý fotbalista, ale nezapadal by sem lidsky, tak ten by zase byl odejít asi. Já to mám tak nastavený, že prostě se musí držet ta parta, musí se držet hierarchie toho týmu a prostě nikdo si nesmí hrát, nesmí tam být vlastně v podstatě individualista, jako všichni musí táhnout za jeden pro vás a držet tyhle ty věci, které vlastně pak tu partu posouvají právě někam k těm výkonům, výsledkům, že jeden zabuje za všechny a všichni za jednoho. Ono jsou to takové fráze, ale ono v tom kolektivu a v tom týmu to prostě jinak nejde a ono to pak vlastně je vidět i na tom hřišti a všude. Houště je v tomhle hrozně podle mě důležitý jako člen realizačního týmu, že by třeba ten realizační tým nebyl tak úspěšný, kdyby tady prostě nebyl, protože on má to spojení s náma jako s kabinou a s tím trenérským štábem. Je to prostě takový náš kamarád a můžeme s ním mluvit na rovinu, dá se říct. A přijde mi, že je prostě takový čistý člověk, no, že se řídí emocema, že prostě pokud je naštvaný, tak nás prostě všechny vypucuje, pokud prostě je šťastný, tak nás obejme a je prostě lidský a můžu mu říct cokoliv, takže dá se říct, je to tady pro nás takový fotbalový, takový klubový táta, no. V tomhle nám ho dost pomáhá. I think everybody knows Husha and his way to be. I think he helps the teams. You must be mentally very strong when you work with him, because it could be also some tough times. I have it also, some tough times. I'm not gonna lie. Not all the time I had a very good relationship with him, but I understand that he do what he do for the best of the team, for the best of me. When he argue with me or other player, I know how much he loves the clubs, and his desire to win, it's something special. Like I don't know if I ever seen one man who hates losing so much like Husha. And I think that's good. He's also a very good trainer. He explains us a lot of things, like the trainer does, and he motivates us. Tak tím to ukážeme hezky. Pojďte, vole. Tak. Ukažím to tady, jo, ukažím to. Hoši! Hoši, pojďte! Zase oslavy, ne? Už to ještě taky, jo. Je těžké, a je těžké, já nevím. Je těžké, jo. Je těžké, jak si mě. Hoši, fantazie. Je to těžký? A je to těžký, no, to břímě, no. Nevím, no. A nevím, no. Jsi mi tady neudělali tu sochu, tak nevím, ty vole. Jsem tady nejdýl, ty vole. Nejúspěšnější kapitán, ty vole, v historii Slávy, ty vole. No! Let's go Africa, man. Let's go Africa. Husky! Come on! Ukažím tady pohár. Ukažím pohár. Ukažím pohár. Dělej. Už to je těžký jak svině, ty vole. Měl jsem víc zmakat na sobě.
Zdar, Běžo! Ještě nějak. Já se moc rád vidím, kluci. Já se moc rád vidím. Vezu manželce domů, protože jí moc miluju, tak jsem já taky. Ne, ze stanu vezem oběma, jako. Já mi to přelomím na půl pak. Jo, jo. When you win one, you want more and more. And imagine, I'm here 2 years and I won 2 times title. Some guys won it 3 times, Božo maybe 4 times if I'm not mistaken. So you can see Božo, Kudi, all other guys who have 4. Standard Etzer have 6 if in all his career. So imagine if one new guy come and they see Standa, Božo, Kudi, what they prepare for the game, what they do in training, how much they work. Teď prostě tady nebudeme sedět a plácat se po zádech, jaký jsme dobrý, že jsme vyhráli 3 tituly a že na nás nikdo nemá, protože ta další sezóna bude zase ještě mnohem těžší, než byla tato. Bude se na nás chtít každý dotáhnout, každý se na nás bude připravovat a you could say why you do this and because you have so many titles and maybe you don't need, but when you get more and more, you want more and more trophies and also the fame, also to be remembered in the history of Slavia for winning that much trophies. So I think yes, nobody will stop now and we will continue to work and to make another great season and we want a new title. Tak mě že nedal to, že ten fotbal miluju, mě to hrozně baví. Kor teďka o 3 dny vyběhnout na hřiště a hrát zápas, tak je skvělý plus chodit do té kabiny, kde pokecáte s klukama, je tam sranda, takže to je skvělý, tohle to mě žene dál, já rád vyhrávám, nemám rád, když místo mě se raduje někdo jiný, to úplně nesnáším, když je pro mě hrozná představa, když by měl někdo vyhrát třeba ligu a pohár místo nás, tak mě to vnitřně úplně ničí, protože my jsme nejlepší
a my to chceme a budeme vyhrávat. Takže představa to, že to někdo vyhraje místo nás, nebo že nás někdo porazí v zápase, tak ta představa mě ničí, protože já nechci prohrávat s nikým, kdo je horší než já, to rozhodně ne. Nebo než jsme my, než jsme Slávě. Tohle se nesmí zapomenout, že o tom to není, že nikdy to nejde samo. A vždycky zatím stojí ta práce, ta dřina v tom zápase. Vždycky musíte sprintovat dozadu a my musíme všichni bránit a všichni útočit a díky tomu pak budeme odměněni. Takže za mě jako nejdůležitější nespohodlnět a pak to všechno bude jednodušší. Jestli se na tohle budete koukat, tak bez vás by to taky nešlo. A jsme vám moc vděční, že chodíte na stadion a že nás podporujete a že nám věříte, že bez vás jsme to nevyhráli. Takže moc děkujeme. Jasný motor, děkujeme. Moc děkujeme, vážíme si toho. Co? Co se tady vytvořil vláze? To je blázinec, kámo. Neuvěřitelné. My jsme blbíně, jsme si na to zvykli, bráku. Tomi! Nemůžem končit se zrovna bez pohledu. Jo, tak tahle sezóna určitě i tím, že jsem vlastně změnil pozici a začal hrát na středu zálohy a tím, že jsem se dostal do reprezentace, tak pro mě byla neuvěřitelná a hrozně mě posunula v té kariéře. Bohužel to skončilo tak, jak to skončilo tím zraněním, ale já na tuhle sezónu budu vzpomínat jenom v dobrým, ať už se stalo, co se stalo, a ať už jízda v evropské lize nebo reprezentace, zápasy v reprezentaci, gól Belgii, tak to jsou všechno momenty a milníky té kariéry, které do konce života nezapomenu. I'm glad to be part of this team. We are all very happy, but I think at the moment we quite don't realize what we achieve, and maybe in the future or when we will finish football and look back at what we did, we can appreciate it more. Ta sezona byla fakt totální se vším všudy, no. Ale ta motivace je prostě nová sezona, začíná se od nuly a my zase chceme ten titul. A zase chceme prostě v Evropě dojít co nejdál, chceme si zahrát krásný velký zápasy s velkýma týmama. A tak tohle je ten motor, co nás žene všechny, si myslím. Tak motivace je pořád stejná, jako pořád dokazovat všem, že jsme nejlepší a prostě, že jen tak nikdo nás prostě nebude prostě mít možnost porazit. To by měla být vlastně pro všechny ta motivace znova prostě ukázat všem, že prostě my jsme tady a my píšeme tu historii a teď se koukejte, jak my hrajeme a prostě v kabině, myslím si, že je zdravý jádro, všechno, všichni kluci jsou dostatečně hladoví a kdyby nebyli, tak tady asi nebudou, protože chodí do Slávy, že chcou být úspěšní a
a i trenérský tým si vybírá ty hráče tak, aby prostě byli ty kluci hladoví po tom úspěchu a aby měli dostatečnou motivaci prostě ukázat všem, že prostě probovali, že se probovali do té slávy, že tam patří a že prostě jsou dokázat něco velkého. A my, myslím si, že my v kabině nedovolíme klepu, nedovolíme prostě. A nechci, aby jsme to ani dovolili a byli bychom prostě potom, bylo to blbý, protože ta sezona nebo ty sezony, prostě co budou dál, prostě musíme být neustále hladový, musíme být hladový po tom úspěchu, dokazovat všem, že jsme prostě nejlepší a držet si tu linii a prostě proto musíme obětovat všechno a ty hráči, kteří potom přicházejí a budou přicházet i jiný a tím pádem i odcházet, tak musí dokazovat, že prostě chcou být tady u nás a že prostě chcou být taky hladoví. A myslím si, že ten tým je prostě a bude hladový. Tahle sezóna se zapíše do historie. Byla nádherná, náročná, mistrovská. Opět totální. Děkujeme všem, co byli její součástí. Společně píšeme historii.